Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. O druhém zářijovém víkendu se v Malé Výšce konala pouť, která již neodmyslitelně patří hasičské soutěže. Místní neponechali nic náhodě a tak nasadili celkem 6 družstev. V sobotu v 1 hodinu bylo zahájeno 8. kolo pošumavské hasičské ligy. Aby si družstva víkend více užila, běžela ještě po druhé, a to o putovní pouťový pohár. Jsme rádi, že jste si k nám zase po roce našli cestu. Počasí, sportoviště jsou připravené, takže doufáme, že nám to vydrží po celé odpoledne. Chtěl bych přivítat i štáb rozhodčích v čele s panem Josefem Nohou. Určitě opět pojedeme dvoukolově, tak jako minule, nejdříve ženy, potom muži. Všem vám přeju, aby se nikomu hlavně nic nestalo, soutěž aby proběhla tak, jak má. V dospělé části soutěže startovalo celkem 10 družstev mužů a 5 družstev žen, což byl i pro letošní rok rekord. Malé Výšce se podařil ale asi unikátní kousek, když to tak řeknu, kdy postavila na start 3 družstva mužů a 1 družstvo žen. Po skončení pošumavské hasičské ligy, což bylo první kolo, tak se domluvilo, že všechny soutěžní družstva běžely i druhé kolo, a to byla soutěž o putovní pouťový pohár. Zúčastnili se tedy všechny družstva a bylo opravdu o co závodit, protože jako každý rok si i letos Malá Výška připravila spoustu krásných cen, krásné poháry. I když jsme měli Malá Výška 3 družstva mužů, bohužel jsme nestačili na první tupadly, které zvítězily nakonec jak v mužské kategorii, tak i v ženské kategorii. Na sousední dráze bojovala o nejlepší časy družstva těch mladších. Na jaře kvůli protikovidovým opatřením se jejich soutěže zrušily. Přes léto děti neběhají a de facto jedna z posledních soutěží je v Malé Výšce na podzim. Děti si to přijeli užít, přijelo celkem 11 družstev a Malá Výška domácí měla 2 družstva. Byli jsme moc rádi, že i když letos děti neběhaly, takže se k hasičině vrátili a i na jednu jedinou soutěž si ten čas k nám našli. Náš agilní vedoucí Miloš Toman si připravil krásnou vsuvku ještě pro dětské kolektivy, než skončilo vlastně soutěž dospělých, tak došlo k přetahování jednotlivých družstev mezi sebou. A myslím si, že tato nevšední záležitost, která už se asi ani při tělesné výchově nedělá, tak zde v Malové se ožila a myslím si, že si to děti užili. K pouťovému víkendu patří samozřejmě pouťové atrakce a to se nám naštěstí daří s panem Cibulkou a jeho kolektivem, který nám tady zabezpečuje krásné zázemí a doplňuje ty radosti k těm dětem, aby se mohli svést na kolotoči či vystřelit krásnou růži nebo zaskákat na skákacím hradu. Po celý víkend fungovalo samozřejmě i občerstvení v rámci našeho cateringu. Moc děkuju všem lidem, kteří okolo toho běhali. Musím říct, že ze soboty na neděli jsme vydrželi do 4 do rána, takže opravdu lidi zůstali, protože bylo nejen krásné počasí, ale i teplá noc. A děkuji i všem sponzorům, kteří nám při této velké akci pomohli, že jsme mohli nabídnout jak ten sortiment k tomu občerstvení, tak i ty krásné ceny pro jednotlivá družstva. Program pokračoval v neděli seniorskou hasičskou soutěží. Odpoledne byla nachystána pohádka pro děti. Divadelníci z Podmokel s vedoucí paní Valešovou, tak si pro nás připravili krásnou hru o ostermenských buchtách. Jdi zkontrolovat stavidlo, prášku. Poté tam někdo motá a podá tam do náhonu větve a listí háže. Pak se mi to vkrádá do mýho vodního království.
já se nikam nevkládám. Poslal mě mlynář, abych pohlednul stavidlo. Jsme rádi, že jsme si takhle mohli zakončit ten krásný sluneční víkend, který se nám opravdu povedl. A těšíme se na další pouť, která bude opět druhý víkend září 2022. Chcete vidět více? To bude! Zprávy od Plzně jihu až po Šumu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeji hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně, a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit. A to je všechno.